Děkuji za slovo. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, minulý týden médii prolétnul další případ samopěstování konopí, za které byl pěstitel potrestán trestem odnětí svobody na delší dobu, než kdyby například sexuálně zneužil dítě. Uvážíme-li, že pěstování konopí je zločin bez oběti, je to úplně absurdní situace. Já bych proto rád navrhnul pevné zařazení novely zákona o návykových látkách, která ve sněmovně leží už rok a půl a která tento problém řeší. Dovolím si rychle uvést několik důvodů, proč je toto téma relevantní právě v čase boje s koronavirem. Současné společenské náklady na boj s nelegálními drogami jsou odhadem 15 miliard korun ročně a z toho 20% jde na vrub konopí, takže asi 3 miliardy korun. Většinu této částky tvoří trestné činy a přestupky týkající se malého množství. Odhadem by tedy stát mohl ročně ušetřit alespoň 2 miliardy korun, pokud by zastavil kriminalizaci domácích pěstitelů. V období po krizi, které nás čeká, bude třeba šetřit kdekoliv je to možné a ušetřené prostředky bude nutné nalít do rozjezdu ekonomiky a upgradeu zdravotnictví nebo sociálních služeb. Tady máme příležitost. Samopěstitelé konopí, kteří neskončí ve věznici, budou navíc nadále aktivní součástí pracovního trhu, který si teď budeme muset hýčkat. Ukončení represe samopěstitelů konopí by také obecně zefektivnilo výkon trestu odnětí svobody u ostatních trestných činů. Vychovatelé by měli více času na pachatele závažnějších trestných činů, což by vedlo k nižší recidivě a tedy dalším úsporám v budoucnosti. Každý člověk, kterého už není třeba věznit a může se vrátit na pracovní trh, se nám vyplatí dvojnásob. Projednání této novely zákona o návykových látkách by nadto umožnilo upravit i pravidla pro nakládání s technickým konopím. Jehož širší průmyslové využití bylo diskutováno na semináři, který tu proběhl před 2 měsíci. Regulace technického konopí je v Evropě stále velmi přísná. Pokud tedy pravidla pro jeho zpracování upravíme včas, může se z technického konopí stát podobně významný zdroj příjmů státního rozpočtu, jako je tomu ve Švýcarsku nebo Itálii. A to by opětovnému rozjezdu české ekonomiky určitě neublížilo. Abych to shrnul, leží nám tu na chodníku něco mezi 3 a 5 miliardami korun. Stačí zrušit zákaz činnosti, která má nulovou společenskou škodlivost a ani k tomu není potřeba měnit trestní zákoník. Zároveň si uvědomuji, že jsou věci, které spěchají víc, takže mi stačí projednání až v pátek. Proto si dovoluji navrhnout pevné zařazení sněmovního tisku 331 na pátek 24. dubna jako první bod jednacího dne. Děkuji.